Jdeme kalit. Halo, je tu někdo? A slyším hudbu ze zhora, možná mi chtějí udělat překvapku. A nechal jsem zapnuté radio. Tak asi nic, možná mají zpoždění. Co to? Tvoje, tam si paří bez země. Tvoje, taková party, zkusím zavolat kamarádu. První roky mu. Volání účastník není dostupný. Prosím, zavolejte později. To prdele. Tvoje, zkusím zavolat Aťo Plejzovi. Doufám, že to vezme aspoň on. No, tak zavoláme ještě Samovi. Haló, Samé, můžeš mluvit? Jo, čau, můžu. Co to tam máš za kravál? Počkej. No, slyšíš mě už? No, přes ulici je velká kalba, nechceš dojít? Já jsem babičky, já nemůžu. No a co si to tam na záchod? No. Mička slaví 90. No to si ze mě děláš snad prdel. Jo, já už musím, mamička mě volá. Co? A chci jak můžu spanet ze židla. A co? Čo? No do prdele. Ty vole, komu bych ještě mohl zavolat? Ty vole, počkej, někdo mi napadá. Zavolám Igorovi. Ježiš, kdo mi voláš? Kdo je tam? No já. Kdo já? Já? Ne, já. Adam z Black Blast Production. Aha, ten šašek. No a co chceš? Žádný šašek, to jsem já prostě. No já vím, tak říkej. No, dneska je tady velká party, nechceš dorazit? Co je to party? No je to taková zábava, kde se lidi baví. Prostě přijeď a já ti to ukážu. No tak já tam budu za 10 sekund. Tohle to travuje. Počkej, na chvíli tam budu. Pane bože. Co? No tak jdem na ty kurty. Jaké kurty? Říkal jsi, že jsou nějaké kurty. Myslíš party, ne? No tak jdem. No tak pojď. No tak jdem. No, tamto domě je ta party, tak pojďme. No tak jdem. Ne, Igore, to si neber. Co tomu tě ta nepustí? Pojďme. Tak. Okay. Jakhle ty mluvíš? Co? Co je ty píčo? No já jsem ta celebrita z Black West Production a přišli jsme na party. Tože jste? No Black West, zakladatel Black West Production. Jo, jste tady ten kretén. No. No vypadá, že jsi pak velká celebrita. Pojďme najít, jak se tam dostanem. Hej, ty! Pojďme zpět k úknu. Tak. No Igora, jak se tam dostaneme? Napadá mi buď přes komín, anebo přes kanál. Myslím si, že ten pěti chlap otevře na dveře. Co? Jo, party! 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 Party!
Tyhle, proč dveře nejdou? Tyhle, půjdu domů a vymyslím jaký plán. Skurvený Igor. Tohle. Počkat. Zkusím zavolat ještě na Igora z okna. Ej, Igore! Igore, pojď sem! Pojď sem! No. Musím se tam nějak dostat. Já musím, je to švanda. Zkus otevřít okno. Ne, bude všem zima. Ty vole. Otevřu okno nahoře. Co, děláš si snad sranu? Ty vole, kašlu a to jdu domů. Jo! Takhle jste už je otevřeno. Ty vole, musím vymyslet plán, já se dostanu. Přes střechu nejde. Přes komín budu špinavý, to nechci. Přes kanál, to půjde. Tak tohle bude nechutný. Ah, ty vole, kde to jsem? Asi v kanálu. Co? To prde, pane, ustupte! Co? Tvoj! Co? Co? Tvoj, zvolím! Tvoj! Hele, tady něco je! Zkusím to otevřít! Tipová sraní! To ještě uhlela! Ne, Paťo, ne! Já, do prdele, fuj, Pačo, to si naděláš prdel. Přes tuď to nepůjde, musím najít další otvor. No. Ty vole, mám ještě nějaký kus na leťáku. No. Ty vole, já jsem tady, party! A jaká šťávička, zkus na ní přijít. Čau, šťávo, kam tečeš? Ty jsi zase ty. Ten Black Vest. To je on, vyhodte ho, vyhodte ho! To jsi zase ty? Jo, to je ten Black Vest. To jsi opravdu ty? Jo, to jsem já, Black Vest. Vypadím odsud! A už se nevracej! Co to? Jako jste někdo, to tvoje máma? Co? Igore, až je zabiju! Prděle. Už je čas! 10, 9, 8, 7, 6 5, 4, 3, 2, 1, 5! Kolik je hodin? No super, už je nový rok, já jsem to přešvihl.